Pamatujete si na video před pár dny, kde jsem vám ukazoval tyhle naskriptované boty? No tak se zjistilo, že to vydělá vám mnohem větší peníze, než jste si vůbec mysleli. Takže dej like a odběr a jdeme se na to podívat. Gabe Follower totiž včera dostal pár zpráv právě ohledně farmení kejsek a jak to asi vypadá, když to opravdu rozjedete ve velkým. Protože tady v týdle dost velký kanceláři mají například asi 20 počítačů a jestli se koukám správně, tak na každém běží cen dvojka 10 desetkrát a vypadá to, že hrajou kompet jenom sami proti sobě, takže tady vlastně není šance, aby jim vůbec nic nepadlo. A zápas ještě k tomu trvá jenom tak pět nebo 10 minut, protože se například hned zabíjej a házej molotovy granáty, aby to trvalo co nejkratší dobu. Gabe nám dokonce i napsal, že jeden z nejpopulárnějších programů právě na tohle farbení casek vydělalo lidem za poslední měsíc až 600 tisíc dolarů. A to jeho před platný stojí jenom 10 dolarů. Na 100% se tady najde někdo, kdo si říká, kámo, tak to musím zkusit, protože ty peníze jsou z toho obrovský, jenomže jde o to, že vy máte doma asi jenom jeden počítač, pravděpodobně, anebo maximálně dva, ale ty lidi, který vydělávají ty velké peníze, jich mají desítky a neřekl bych, že by se to vyplatilo dělat jenom na jednom PC. Plus mít puštěnou CS2 v deseti oknech je docela zátěž, takže si tím kazíte kazí grafickou kartu a vlastně celý počítač. Go, go, go. CS, go fast. Let's roll. Mám tu pro vás ještě jeden screenshot, kde jde vidět, že hodně těch účtů dostalo ban za právě farbení kejsek, což bylo vlastně v první vlně vakbanů, takže jde vidět, že to docela fungovalo. Jenomže tohle bohužel nejde jen tak zastavit, protože z toho spoustu lidí má takový profit, tak si prostě udělají nový účet a jednoduše vůbec neřeší. Musím se přiznat, že jsem opravdu přemýšlel o tom, že to zkusím a potom o tom natočím video, jen jak už jsem říkal, pořídit si ten program něco stojí, plus něco stojí i elektřina a to, že vlastně opotřebováváte váš počítač, takže jsem si řekl, ne, radši to zkoušet nebudu. Ještě takhle nakonec jsem našel několik videí ohledně antičítu, který opravdu dobře a rychle reaguje na čítry. Pokud je několikrát reportnete za sebou, jak můžete vidět například tady. Protože potom se zápas zastaví a ten hráč, který čítoval, dostane ban, takže jestli nějakýho potkáte, zkuste ho reportnout klidně i pětkrát za sebou a řekl bych, že to alespoň trošku pomůže. Já hlavně díky moc svým VIP členům za podporu, a to smídovi Axovi, Kanetrixovi, Šišmonovi a Vegimu a taky Déčkovi za členství Top G. A uvidíme se zítra. Zatím čego?